Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude celkem dost zajímavý, vtipný a uvidíme vlastně, jak to celý dopadne. A půjde o to, že vlastně existuje taková aplikace, jmenuje se to Dog Translator, takže si překladač. A tím pádem by vám to mělo nějak pomoct se dorozumět s vaším pejskem, i když já si myslím, že to je úplná blbost, že to mobil bude. Ale proč to neskusit? Jinak chtěla jsem vám říct, inspirovala jsem se od slovenské youtuberky Aňanás, která to dělá se svým pejskem, takže jsem to chtěla taky zkusit, takže ne, můj nápad to není, viděla jsem to u ní, takže jsem vám to takhle chtěla říct. Tak jo, jdeme na to! Takže já už tady mám telefon s tou aplikací a máte tady různý jakoby pejsky, teda něco máme zakrutý, protože fakt si to kvůli videu nebudu kupovat, když to bude taková blbost. A s různýma emocema, takže to můžeme zkusit, tady nějaký snící se, něco, který dělá roztomilýho, neví, naštvaný, a nebo slinta, nevím. Můžeme zkusit toho radostného. Tak divně trošku kala. Co to je? Dobře. Teďka zkusíme toho, co neví. Jakoby, tam má ten otazníček. Co jsou? Dobře. Co jsou, hele? Dostate evidentně dost jedno. Teď ten, co dělá roztomilýho, to taky zkusíme. Uši. Tak zkusíme toho slintajícího. Viděli jste to, Zuzka nenaklání vůbec hlavu, ale... Tam pejsek. Dobře, to už byla trošku nějaká malá reakce. Ty takový v pokloně. Co to ty je? Je tam pejsek. A Zuzu, teď je naštvaný nějaký tady pes. Co to bylo? Nějaký naštvaný pejsek, že jo? On tak kouká, že... Sakra, co to děláš? No a potom jsou tu ještě nějaký jiný. Což tady nějaký ano, nebo yes, no. Potom něco jiného. Tak to můžeme taky zkusit, tak zkusíme yes. Je to pro tebe ano, tak tady je ne. To byl nějaký šťastný zase. Ty tady je roztomilý. Je tam pejšek. No, ale protože tady máme takový i mikrofonek, tak myslím, že něco můžeme tomu pejskovi říct a jemu by se to jakoby mělo přeložit do psí řeči. Tak to můžeme zkusit. Zuzko, máš mě ráda? Nebo ona tohle jako anglická, jo, tak... Zuzko, do you like me? Tak na to mi vůbec nereaguje, tak já nevím. Třeba... Zuzko, co je tvoje nejoblíbenější jídlo? No, nevím, jestli tomu úplně rozumím. Tak co bychom se ještě tak mohli zeptat? Zuzko, máš ráda své fanoušky? No... Jako trošku těma ušima, jo? Ale... Jinak mi přijde, že jí to celkem jedno. Tak já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Zuzka už podle mě z těch zvuků je celá taková... Nevím... Vyšachovaná. Takže pokud se vám video líbilo, můžete tady zanechat like, určitě nám dejte i odběr, rádi bychom dosáhli 1000 odběratelů, tak nám to pomožte dosáhnout, mohl by být nějaký speciál potom a sdílením nás taky nejvíc podpoříte, aby se o nás dozvědělo víc lidí a mohli točit víc obsahu, že? Tak jo, mějte se moc hezky a doufám, že se vám video tady líbilo. Pac a pusu! Pac a pusu! Pac a pusu! Ahoj!